Světový šampionát ve hře Valorant už klepe na dveře a podobně jako u League of Legends jsme si i tady připravili tři největší favority na titul. Mezi nejužšími kandidáty najdeme i další týmy jako Ascent nebo Envy. Obecně se ale nejvíc věří tomuto triu. Na třetím místě se mezi favority nachází tým Liquid. Ten začal Valorant podporovat hned na začátku jeho existence, ale z původní sestavy už zbyly jen tři hráči. Největší hvězdou týmu je belgická mašina Scream, který na Valorant přešel ze CSGO a i tady opakovaně předvádí neuvěřitelné kousky. Jeho celek navíc před dvěma měsíci přivítal jeho mladšího bratra Niveru, což ještě posílilo nejen týmovou chemii, ale také samotné individuální kvality. Tým Liquid si před měsícem navíc podmanil generálku v podobě turnaje Red Bull Homeground, na šampionát tak míří ve velké formě. Druhým největším favoritem Valorant Champions je nejlepší americký tým Sentinels. Jeho sestava už od samého vzniku patřila mezi absolutní špičku a vyhrávala jeden turnaj za druhým. Od posledního zápasu do základní pětice je ale tato dominance ještě výraznější. Do týmu totiž v červnu přišel za vysokou částku neskutečně nadaný střelec Tens, jeho koupě se ale okamžitě vyplatila. Sentinels sice nemají konkurenci za oceánem, ale v mezinárodní konkurenci získali zatím jediný titul. Kvality celé sestavy jsou ale hodně vysoké a leckdo by Sentinel možná označil za favorita číslo 1. My jsme se ale na první místo rozhodli umístit Gambit Esports, ačkoliv bylo rozhodování hodně těsné. Důvod je jednoduchý a prostý. Této ruské organizaci se po dominanci ve svém regionu podařilo následně opanovat velké světové klání VCT Masters Berlín, kde ve finále dokonce vyhráli suverénně 3-0. Na následné generálce však vypadli už ve čtvrtfinále, takže je možná těžké odhadovat, jestli na svůj velký úspěch dokáží navázat. Celá sestava spolu beze změny už ale hraje opravdu dlouho a synergie funguje na výbornou. Valorant tým se navíc může inspirovat CSGO šampiony.